Ahoj, jsem Slavka Petrová a jsem spoluzřizovatelkou základní školy na Rovině v České Třebové. V naší škole je základem výuky vlastní, funkční, originální vzdělávací program. V tomto programu propojujeme Montessori pedagogiku s projektovou výukou, chápanou v souvislostech, vedenou vzájemným, respektujícím přístupem. Jmenuji se Miloš Pražák a jsem spoluzakladatelem základní školy na Rovině v České Třebové. Školu jsme otevřeli před 5 lety, kdy jsme si na svém synovi začali čím dál víc uvědomovat, že doba se mění, děti se mění a školství zůstává stejné. Důležité jsou pro mě tradiční hodnoty, rodina a především děti. Proto pracujeme s jejich pocity, které jsou denně konfrontovány s médií a prostředím na sociálních sítích. Učíme je přemýšlet, myslím kriticky nahlížet na informace, učíme je komunikovat v jejich sociální skupině, jde nám o jejich zdravé sebeuvědomění. Proto pracujeme s vnitřní motivací. V naší škole připravujeme děti pro život komplexně. Stejně důležitá je výuka i etická výchova. S vaší pomocí postavíme novou budovu školy na Rovině. Chceme pro děti připravit unikátní elipsovou budovu s jedinečným interiérem, přímo v ní vzdělávací centrum pro pedagogy, abychom je seznámili s funkčním vzdělávacím systémem výuky základní školy na Rovině a připravili se na svět zítra, ale jinak. A takto to může vypadat. Nyní sledujete vizualizaci budovy druhého stupně školy, která může stát i díky vašemu finančnímu příspěvku. Elipsa je pro nás symbolem funkčního vzdělávání. Tvar elipsy se odráží v celé architektuře budovy. Jedinečné prostory učeben sami o sobě tvoří inspirativní prostředí, které motivuje děti k samostudiu a vlastnímu seberozvoji. Díky různorodé dispozici učeben mají děti možnost využívat otevřené prostory i příjemná zákoutí. Středem budovy prochází vřetenovité schodiště. V jeho středu se spouští interiérový vodopád. Dynamika padající vody zajišťuje osvěžení a ionizaci vzduchu. Vodopád je také využitelný jako edukativní pomůcka. Po otočením jednotlivých pater budovy vznikají terasy, rozšiřující prostory učeben. Přízemí budovy slouží jako vzdělávací centrum pro pedagogy, rodiče i veřejnost. Myšlenka funkční výuky na Rovině, umocněná jedinečností elipsové budovy, probouzí v dětech kreativitu, mění pohled na svět a otevírá nové možnosti. Líbilo by se vám samotným navštěvovat takovou školu? Chtěli byste, aby děti měly možnost vzdělávat se v takových školách? A co podle vás? Zaslouží si děti svobodné a inspirativní prostředí? Přispějte i vy finanční částkou dle vašich možností. Jak? Do 26.5.2020 běží na Hithitu projekt Děti staví na Rovinu. Tam můžete přispět konkrétní částkou. Ve škole se věnujeme i přesahovým tématům. Jedním z tabů je určitě sexuální výchova. Žijeme totiž ve zvláštní době mezi pornem a puritánstvím. Dětem podáváme zkreslené a nepřesné informace, které je děsí. I proto jsme začali zde a společně jsme vytvořili trilogii knih Zrození, zaměřující se citlivou a otevřenou formou na sexuální výchovu dětí. Pocity, které děti vyjádřily pomocí malby na papír, byly podníceny odborně zvoleným textem knihy a zprostředkovanými prožitky jednotlivých fází – těhotenství, porodu a 6 nedělí. Knihy jsou nádhernou prezentací pocitů vyjádřených kresbou dětí prvního stupně a umožňují sledovat jedinečný pohled jejich očima na prenatální, perinatální vývoj a 6 nedělí. Artefilitikou na základě textů knih vytvořili děti autorské obrazy, které jsou zároveň ilustracemi v celé trilogii. Knihy jsou vhodné i jako naučně výukové pomůcky pro učitele, rodiče, vychovatele i děti samotné.
Citlivě zvolené texty a obrázky dětí podněcují čtenáře ke kladení otázek a ulehčují nejen rodičům vysvětlit jednotlivé etapy vývoje miminka. Výběrem knih a zaplacením jejich ceny pomůžete dětem v jejich části finančního plánu na výstavbu nové budovy školy. Byl to jejich nápad podílce na zajištění financí. A je to z velké části i jejich práce pod neviditelným vedením učitelů, průvodců, že trilogie Zrození je před námi. Spoléháme na vás, že nám budete schopni nabídnout i vyšší částky, než jsou ceny odměn. Jednoduše si vyberte odměnu a částku přepište. Děkujeme vám, že nám pomůžete postupně otevřít řetěz stejných škol na rovině po celé republice. Nestavíme školu pro nás, ale pro děti a naše děti nám to vrátí. Po úspěšném dokončení projektu budou knihy k zakoupení na www.zsnarovine.eu.